Trenérská dvojice Ján Valůh s Aloisem Miklíkem u ostrožského týmu nahradila Ivana Klaudu. Nový lodivod Uherského Hradiště Zdeněk Čech zase vystřídal Roberta Pochylého, který se teď naplno věnuje trénování mládeže. Pro mě to byla taková nabídka láková, docela už jsem tady jednou byl. Jo, a takže jsem si říkal, když to bylo tak, jak ta sezona byla špatná, zkusit, pokud bude nějaká spolupráce, to nějakým způsobem trošku zvednout a zlepšit. No. Uherské Hradiště se stalo nejslabším týmem uplynulého ročníku krajské ligy. Aby se mizérie neopakovala, přivedl si nový kouč i několik posil. Do týmu se z druholigového Žďáru nad Sázavou vrátil Červenka. Z brodské juniorky přichází trojice Tomešek, Forman a Škubal. Největší posilou je pak trenérův syn Filip Čech. Dlouholetý útočník extraligového Zlína se v utkání s Ostrohem představil v roli obránce. Vzhledem tomu, že jsem po třetí na ledě, tak se to sám osobně docela trápím, ale jinak jsem celkem líbil tím, jak hrajem, akorát ta koncovka je trošku slabší. 37-letý Čech má ve sbírce i titul mistra republiky, který před 3 lety slavil v dresu Zlína. V loňském roce navíc pomohl Vsetínu k postupu do první ligy. Teď už se chce hokejem jenom bavit. Strašně rád o něco hraju a byl bych třeba rád, kdyby byla nějaká možnost třeba hrát do postup do druhé ligy, aby to prostě mělo nějaký smysl. Úvodní přípravné střetnutí hokejistů Uherského Hradiště výsledkově nevyšlo. Uherský Ostroh si domů odvezl zaslouženou výhru 5-2.